Líbila se vám dnešní epizoda? Souhlasíte s naším výběrem? I další téma. Vítejte u nové epizody pořadu High Five a dnes se podíváme na žebříček 5 nejlepších filmů o cestování v čase. Masaka to wa omou kedo, shinu nda. Kyou de saigo nan da. Pětka. Osudový dotek, který je i u nás široce známý pod svým originálním názvem Butterfly Effect, je psychologický thriller s Ashtonem Kutcherem v hlavní roli. Příběh filmu je zaměřen na postavu Evana Treborna, který od mládí trpí záhadnými výpadky paměti, které jsou často spojené s traumatickými okamžiky jeho života. Evan, come on, help me get him up! Evan, get your ass back here and help me get him up! Where are we? Oh my god, what did we do? Evan postupem času zjistí, že se dokáže vrátit zpět v čase a pokusí se nešťastné okamžiky svého života napravit. Právě zde film uplatňuje koncept takzvaného butterfly efektu a teorie chaosu, kdy sebemenší změna minulosti může drasticky ovlivnit vývoj událostí v budoucnosti a Evan zjišťuje, že to, co se na první pohled jeví jako pozitivní změna v minulosti, nemusí mít nutně prospěšný dopad na budoucí vývoj jeho života. Butterfly Effect se ve své době stal hitem především u dospívající generace. Kritiky byl ale obecně odsuzován za herecké výkony, často nucenou melodramatičnost a celkově nevyužitý potenciál jinak vynikajícího námětu. I přes své nedostatky má ale Butterfly Effect mnoho skvělých momentů a za zhlédnutí stojí, především pak pro své alternativní zakončení příběhu, které představila režisérská verze filmu. Štěžka. Phil Connors je arrogantní, samolibý a mizantropický televizní reportér, který každoročně na začátku února podniká služební cestu do malého městečka v Pensylvánii, aby zde provedl reportáž o zdejším tradičním svátku a doprovodných oslavách, které se konají 2. února. Po reportáži ale tentokrát jeho návrat domů znemožněn v důsledku sněhové kalamity a Phil musí zůstat ještě o den déle. Když se ale následující den probudí, zjistí, že je opět 2. února. Do you ever have deja vu, Mrs. Lancaster? I don't think so, but I could check with the kitchen. Phil si velmi rychle uvědomí, že je uvězněn v časové smyčce, ze které nemůže ven, a následně projde několika fázemi psychického vyrovnávání se s touto situací. I don't worry about anything anymore. What makes you so special? Everybody worries about something. That's exactly what makes me so special. I don't even have to floss. Groundhog Day je dodnes velmi dobře hodnocen kritiky i diváky z celého světa, zejména pro vynikající scénář, komediální prvky a skvělého Billa Murrayho. V roce 2006 byl přidán na seznam nejvýznamnějších filmů Národního filmového registru USA a tento rok by se na Broadway mělo nově objevit i jeho muzikálové zpracování. Yeah, 3 cheeseburgers, 2 large fries, 2 chocolate shakes, 1 large coke. And some flapjacks. Too early for flapjacks? Trojka. U konceptu časové smyčky ještě na chvíli zůstaneme, jelikož se tato mechanika objevila i jako hlavní prvek příběhu akčního sci-fi filmu s Tomem Cruisem a Emily Blunt v hlavní roli, v roce 2014 představeného publiku pod názvem Edge of Tomorrow, neboli Na hraně zítřka. Příběh filmu se odehrává v blízké budoucnosti, kdy je země napadena mimozemskou rasou takzvaných mimiků a členské země organizace NATO spojí své síly pro obranu planety a odražení mimozemské invaze. Do boje je povolán americký major William Cage, který ovšem nemá s bojem na frontě žádné zkušenosti a ani netouží potom je získat. Při pokusu o dezerci je ale zadržen, degradován a poslán přímo do první linie. Hned při první bitvě jsou ale vojska zmasakrována a samotný Cage v bitvě padne. Po smrti se ale probudí opět den před bitvou a je znovu nasazen do boje, ve kterém zase zemře. Cage si následně uvědomí, že to, co prožívá, nejsou vize budoucnosti, ale že je uvězněn v časové smyčce a po každém úmrtí má šanci poučit se z předchozích chyb a obrátit tak průběh boje ve svůj prospěch. I've been over there. More times than anybody. As a matter of fact, I'm usually long dead by now. Příběh filmu Na hraně zítřka je adaptací japonského románu All You Need Is Kill od Hiroshiho Sakurazaki.
Film exceluje jak po příběhové stránce, tak i ve svém vizuálním a choreografickém zpracování a tudíž si zaslouží třetí příčku našeho žebříčku. Dvojka. He claimed that he had come from the future, that he was looking for a pure germ that would ultimately wipe mankind off the face of the earth starting in the year 1996. V roce 1996 dojde na Zemi k vypuštění neznámého viru, který téměř vyhubí celou lidskou populaci planety. Zbytek přeživších je nucen se před pandemií schovat do podzemí, kde žije v izolaci před virem a snaží se nalézt způsob, jak proti němu bojovat. Lidstvo ale nemá dostatek informací pro vývoj protilátky a tak je vytvořen program, v jehož rámci jsou odsouzení kriminálníci posíláni strojem času do minulosti, kde je jejich úkolem získat informace o viru ještě před jeho vypuštěním. Děj filmu začíná ve chvíli, kdy je do programu vybrán nový vězeň, známý jako James Cole. You aren't going to hurt us, are you, Mr. Cole? Film je v mnoha ohledech velmi povedený a originální. Osobité vizuální zpracování a režie Terryho Gilliama vytváří unikátní a působivou atmosféru, doplněnou netradičním soundtrackem, což dohromady funguje jako dobrý základ pro vynikající výkony hlavních herců. Příběh filmu je ale zcela určitě nejsilnější stránkou tohoto snímku. Plný záhad a zvratů nutí diváka přemýšlet nad vyvíjející se zápletkou až do samotného konce. Ze všech filmů našeho žebříčku jde také o nejčistší film co do přítomnosti časových paradoxů a chyb kauzality, které jsou častou součástí filmu tohoto žánru. Film se stal kultovní záležitostí a dodnes je stále považován za jeden z nejlepších tohoto žánru. To také vedlo k produkci stejnojmenného drama seriálu z produkce televizního kanálu Sci-Fi. Jehož vysílání bylo zahájeno v roce 2015. Jednička. My calculations are correct. When this baby hits 88 miles per hour, you're gonna see some serious shit. Těžko budeme hledat populárnější, proslavenější či ikoničtější film o cestování v čase, než je Návrat do budoucnosti. Dobrodružná sci-fi komedie od Roberta Zemeckise vypráví příběh mladého Martyho McFlye a doktora Emmeta Browna, lehce šíleného vynálezce stroje času. Série nešťastných událostí dovede mladého Martyho k odcestování doktorovým strojem času do minulosti, odkud se nutně potřebuje dostat zpět a zároveň nepoškodit sled historických událostí, které by mohly vést nejen k drastickým změnám v časoprostorovém kontinu, ale i k eliminaci jeho vlastní existence. Návrat do budoucnosti se ve své době stal obřím hitem, kterým se trvává až dodnes. Nejvýdělečnější film roku 1985 se stal fenoménem moderní kinematografie. Dočkal se nejen všeobecně příznivého ohlasu diváků i kritiků, ale i mnoha ocenění, včetně jednoho Oscara a tří dalších nominací. Není tedy divu, že jsme se v letech 1989 a 1990 dočkali dvou opět velmi povedených a úspěšných pokračování. Celá trilogie Návrat do budoucnosti patří mezi nejpopulárnější a nejuznávanější sci-fi filmy vůbec. Jejich odkaz a vliv na celosvětovou kinematografii je i po více než 30 letech stále znatelný a tudíž si na dnešním žebříčku nezasluhuje jiné než první místo. Líbila se vám dnešní epizoda? Souhlasíte s naším výběrem? Jaké další téma byste rádi v budoucnu na našem kanálu viděli? Zanechte nám komentář pod videem a pokud máte zájem o další žebříčky ze světa filmu a televize, tak klikněte na odběr. Děkujeme za zhlédnutí a společně se uvidíme zase za týden u další epizody pořadu Hi-Fi.